vezmu s sebou víceméně na výlet, kde budu natáčet celou dobu a z tohohle videa udělám video, který bude bez hudby, bude to vlastně jenom o tom jednom výletu, který si dneska dělám. Je to do Eyre Conservation Parku. Stalo se mně zase to, co prostě k dobrodružství patří. A vždycky se něco takového přihodí, někde jsem špatně odbočil a jedu úplně jinudy. Už teďka jsem vlastně dejme tomu o 2 kilometry dál, než jsem původně chtěl jet. Někde jsem špatně odbočil a pojedu daleko vejš na tu řeku, což jsem předtím ani nevěděl, že jde. Protože jinak, když se to naplánoval jet sem, je to zase o něco dál. V přírodě už teďka je to opravdu nádherný. Tady, kdyby bylo hezky, tak tady je výhled jako blázen. A tohle mě vždycky hrozně baví. Jo. Člověk víceméně zabloudí, ale objeví úplně novou trasu, o který nevěděl. A za nějaký kilometr bych měl dojet k řece, nebo 2 kilometry. Je to tady už opravdu na 4x4 s normálním autem, už bys tady neprojel. A teďka přede mnou nádherný výhled, tady teda kole jako blázen. Horší a horší. Ale každopádně dojedu tak na místo, kde jsem plánoval jít, tak bych skončil vlastně na tomhle nějakém místě a šel zpátky, to bylo moc daleko. Ale díky tomu, že jsem opravdu zabloudil, tak jedu na místo vzdálenější a to je super. To je super. Vždycky jako vejš na té řece, samozřejmě i na těchto kríkách, tak bývá vody trochu, ale pořád v těchto horských kríkách bývají takový ty bazénky, se tomu říká, angličtině půly. A v těch, může i potok, ale tenhle půl tam prostě vždycky je. A nevím, v každém kilometru třeba 1-2 a v těch právě velký vzduzy jsou, velký potočáci. A kolik aby si člověk řekl, tady prostě nebude velký vzduch, jo, ale přijede tam a je to. No, tak tohle už jsem ale fakt blízko. Tady to škrtá už o střechu. Ale potom tady jsou pořád takovýhle místa, který jako musíš sám objevit, protože na internetu o nich nic nenajdeš, na mapách najdeš, že tam ty místa jsou, ale nikdy jako nenajdeš, jsou tam ryby, nejsou, tahle cesta tam vede, je otevřená, není. Takže trek opravdu tady vede až do celkem dost vrchní části téhle řeky, i když vlastně měl jsem naplánovaný, že pojedu trošku nádhera. Tohle je prostě bomba, no. To se těším. Takže jsem na místě převlíknutý, oblíknutý. Málem mě u toho sežrali sunflies, je to fakt neuvěřitelný, kolik jich tady je. Takže tohle je nejdůležitější věc. A takhle teda, jak jsem teďka oblečený, tak bych to zvládl bez repelentu, ale určitě to trošku pomáhá. Nicméně, pokud si někdo myslí, že tady člověk může být v krátkém tričku nebo v kraťasech, tak to prostě nejde. Ty sunflies vás sežerou zaživa a nedá se to vydržet. Jo? Fakt je to něco jako, asi o něco slabší, jako když tě ďobne hovado, ale jich tady třeba okolo mě, jich teďka je prostě tady 50. Takže takhle to vypadá, kam jsem dojel. Já půjdu teda směrem nahoru. Tamhle vlastně je vidět, že tam začíná les a v tom údolí vlastně chtěl bych vidět, jak to tam vypadá, určitě to tam bude krásný a třeba tam budou nějaký ryby.
Takže hnedka první místo, jen jsem tady jdu od auta a vidím tady krásný takový bazének na řece, kde si myslím, že by mohl být pstruh. Takže tady to místo určitě zkusím, protože tady je možný, že to třeba nikdo nechytal pár dní na tomhle místě. Ta klasická softbait. Samozřejmě nemusím říkat, jak důležitý je ji pořádně napíchnout. Tady se fakt nedá vejít. Budu muset od nich utíct. Takže i tohle je chytání na Novém Zélandě. Neustálej souboj se sunflies. Takže škoda, že dneska, že jsou tyhle ty mraky, co jsou, se dějí nízko. Myslím si, že jinak by to tady bylo ještě hezčí. Ale je krásně vidět, jak jsem prostě někde v údolí, nikde nic, čistá příroda. Přesně místo, který vyhledávám a místa, který miluju, protože člověk tady je sám a zažívá takový to opravdový dobrodružství, který asi člověk si musí zažít, aby cítil takový ten něco mezi adrenalinem a něčím dalším. A zároveň něčím hodně dobrodružným. Tady na té celé hraně určitě jaký by mohl být pstruh, ale já jsem se naučil hodně těch míst přeskakovat a spíš jít dál, protože i tady sem se rybáři samozřejmě dostávají a chytávají tady. Nádherný pstruh. Sunflies jsou tady pořád. Ta voda je úplně nádherná, to je bomba, tyjo. To je úplně křišťálově čistý. Bohužel, no, jedna ryba tady byla, to se nepovedla přemluvit, ale tenhle bazének je teda unikátní. Tohle je fakt absolutní bomba. Nádherný místo a zase jedno z těch opravdu nejhezčích, kde jsem za poslední dobu byl. Nikde je nikdo. A daleko nikde nikdo. Úplně nádherně tady stojatý místo. V některých těch místech ta řeka už fakt to vypadá, že by přes tu vodu ani nepřejela ta velká ryba, jo? Že by se sedřela, ale pak se tady objeví takovýhle nádherný velký půl, stojatá voda skoro. Tak, budu se snažit tohle místo teďka prochytávat hodně pomalinku. Tak, tamhle to vypadá, že jezdí nějaký pstruh. Smůla, ty vole, dva vedle sebe. Ale nádherný. No teďka ty vole, teď už potom nepůjde.
dvakrát potom čajznul a to možná měl zkusit dát jinou barvu, ty vole. Ten potom vystartoval až tamhle někde z Bůh ví odkač. Ty vole. Tak tohle je pravej horský trout. Ještě má hodně síly. Bomba. Krásný potočák, úplně nádherný, koukneme se, kolik má. Tři poundy, 3 libry, což je 1,5 kg přesně pstruh. Nádherná ryba. Nádherná ryba. Pěkně chytnutý. Má pěkně na jedno háček. Pro snadné vypuštění. Dělám si s ním ještě fotku. Takže se nakonec povedl po nějaký tý zkažený rybě, kterou jsem ztratil. Tak tady máme tohohle nádhernýho hocha. Tak jeď, kámo, díky za souboj. To už bylo jediné to, co tomu chybělo tady. Chytit takovýhleho pěkného pstruha. Tak, zase důležitý, hodně důležitý je to mít napíchnutý úplně přesně ve prostřed, aby se ta rybička moc nepřevracela do boku, nebo nejezdila nějak bokem. Myslím, že tohleto místo už nechám, ale samozřejmě tady to je oddělený zase tadyhle prudčí řekou a věřím, že tady můžu chytit pstruha. A dokonce už jednoho vidím. Nevím, jestli bude vidět na kameře. Tamhle jede přede mnou, jede dopředu. Takže je vidět, že hledá potravu. Tyhle, já ho normálně dostal skoro tady na břeh.
Ale teď se blížím úplně do místa, který mě zajímalo ze všech nejvíc, a to je tenhle hustý les, kudy ta řeka vede. Takže jsem došel do místa, který je absolutně nádherný, je to nepoznamenaná příroda, úplně hustý les vedle. Hnedka vedle řeky vlastně se nedá ani jít tím lesem. Člověk musí jít tou řekou a tady jsou ty kameny pěkně uklouzaný. Neuvěřitelná ryba. Kde pak, ten ještě nepůjde. Je tam. Jo, fuj. Kurva, fakt jsem to nečekal, že ještě chytnu rybu. Wow. Velký. Hodně velký. Nádherný souboj. Nádherná ryba. Takže dnešní král. Krásná ryba. Nádhera. Absolutně špičkový den. Tohle je prostě ráj. Takže s tímhle se s váma rozloučím. A pokud se tohle video aspoň někomu líbilo, tak mě určitě nechte komentář a napište mě, co bych třeba dál mohl dělat, co bych mohl změnit a tak dále. Já už teďka jenom půjdu zpátky k autu. Nádhera. Nádherný den.